Pozvolná míříme k další skladbě a já se obvykle hudebníků neptám na to, za jakých okolností vznikaly jejich písničky. Příště myslím, že by to mělo zůstat vlastně tajemstvím, ale v tomhle případě neodolám. Pustíme si skladbu z Nové desky, která se jmenuje Všem jebné. A já bych hrozně rád věděl, jaká byla evoluce tohohle treku. No tak to mě napadlo na lodí s vlastou voralem v Indii, protože on tam před lety koupil ještě s nějakýma kalmošema takovou krásnou, ručně vyrobenou rybářskou loď z mangového dřeva, která, která je těžká, skutečně několik tun, kterou vždycky odstrkáme rukama na to, na to otevřené moře a má motor. No a my navštěvujeme opuštěné pláže a skáčeme daleko od břehu do vody a tam, tam se tak jako opájíme tím živlem a to je naprosto úžasný. A e, začíná to všichni z téhle kapely se zbláznili a je to o tom, že tuhletou kapelou, jakože Master Zemr procházelo a prochází spousta lidí, ať už hostujících nebo, nebo, na chvíli hrajících, a různě skončili v nějakých jako prapodivných oblastech života. Některý, některý, mají zajímavý život, některý trošku míň a jenom čekáme, kdy jebne nám. Teď kocne Jestli možná už nejeblo, já nevím. Tak ji pustíme. Tak důkaz právě začíná.